prostě já jsem fighter a každý mě tak vnímá. Vnímá mě tak moje přítelkyně, vnímá mě tak moje děti. Děti jsou skvělá věc, kdyby se nekoupil v obchodě, tak mám 4. Jenom, že s nima musíš mít maminky a to jsou ty největší problémy. Já jsem neuměl anglicky. I'll be back. A všichni se mě jako kdyby smáli. Ty seš Terminátor. Terminuješ všechny ty lidi. Najednou jsem začal být někdo. Jsem se těšil, že někomu budu ublížit. Jsem zvláštní prostě, asi člověk. Pojďme už nekecat a pojďme už zápasit. Už to je moc dlouhý.